Já bych to dopověděl, teď to byla úplně noční hra pro mě, když jsem byl ještě škvrně. To prostě všude pavouce a já nesnáším ve hrách pavouky. A úplně každý hry prostě musí nasrat pavouky v nějaký formě NPCčka. Ty nikam vůbec chodit nebudeš. Tebe rovnou se střelím ještě než když si někam pro nějaký posily nebo něco. Ty to ani nevykástíš, chudáku. Ahoj milita, mé jméno je Buk, já vás dávám další pokračování ze hry Doom 3. Skončili jsme v tady tý nádherný červený šachtě, kde nás čeká určitě něco strašně moc pěkného a hodného. Takže není vůbec ničeho se bát, protože co by tady... Oh. Dobrý, takže jsem myslel, jako, že tady je sám. OK, a on to jí má na starost, tady s tím pracuje, ale mě by se dávat bacha na tady to sklo, že stačí jenom rozbití skla a všechno tady bouchne. Což teda by asi nebylo fajn. Já zase spojit s primárním rozhraním. PDAčko. Berný. Jo, bezpečnostní povolení přidáno. To je přesně to, co potřebujeme. Věci, co máme, no need. Tak, a jde pak tady máme. Je to jsme tady! Tady jak to tady hučí všelijak, dobrá. Tady nám chybělo povolení. Tada! A už nám tady běhaj. Pup. Pup. No tak. Pup. Tak to zvládneme baterku, to je v pohodě. Já bych se přecvkával. Oj, oj, oj. Tebe už baterku nezvládneme jen tak. Tak, bylo jednodušší. Nebo jednodušší, jsem si myslel. Oh, ty zvuky se mi vůbec nelíbí. No dobrá, tak se zase čeká. No jasně, v pohodě. Oni parchanti, jak se vždycky skloněj. Au. No tak, no tak. Oni vždycky na vás naběhnou. A přesně když vystřelím, tak se skloněj k zemi, parchanti. Jakoby to tušili, že po ní chci vystřelit. Oni to určitě dělají na schvál. Tak sem líst do toho určitě nebudu, kdo ví, jestli to vůbec jde. O, pozdravuj doma, parchante. No, tak sakra, chtěl jsem ho odpálit těma surama, ale whatever. No, stejně odpálím, protože se známe. Pup. Tak životy nepotřebujeme, armor nepotřebujeme, granáty, děkuju. To je takový pěkný místečko útulný tady. Já bych tady klidně i zůstal nějakou dobu. Ale bohužel nemůžeme. Tak, tady dole to je zatarasený, to je dobře. A můžeš si vybrat, jestli Blue 19 nebo Blue 20. Co z toho bude lepší? No, tak jako těžko říct, asi... No dobrý, tak to jsme si odpověděli docela rychle. Tady to je zamčený. Takže nemáme na vybranou, nevadí. Nevadí. Tady běžel ten voják jeden. Je v podstatě drha. Jo, bezpečnostní svět pro všechny. Ale brokovnice není tak účinná, jak by si přál tu dálku. O. Tak oni teďka, vy jste si otevřeli dveře, jo? Au. To není dobrý. Ne. Parchant, tyve. Tohle bylo nečekaný. No samozřejmě, že si zpátky zavřeli za sebou, idioti. Dobrý, tak už potřebujeme zpátky životy. To bylo rychlý. Vezmeme si tady i armor. Ať nežerem, vezmeme si armor. Vezmeme si tady tu flintu. Tak. Vy nám to furt povídá, tak to necháme povídat. Tak, pak tu máme. Myslím si, že budeme asi stejně dolů. Nemusíme? Ne, tady jsou jenom goodies. Zásobníky, My těch nábojů máme nějak podezřele hodně. Třeba v té BFG edici, tak si lidi strašně stěžovali, jakože to tam poměnili, jakože všude je autosave a všude jsou náboje, už to prostě není ono. A třeba já mám teďka náboju tři prdele, já nevím co s tím, abych s tím mohl tapetovat. No tě péro. A už nám lezou. No jen pojďte, nebojte, na všechny se dostane, na všechny se dostane. Au. Stačí jenom vydržet. Oj, oj, oj. Ty jsi byl nějaký hladový, je. Nedočkavec. Dobrá, to bychom měli. Další armor. Zase velký kus armoru a mi to doplní 6 kusů, protože prostě mám plno. No,
No tak jako, ale nestěžuji si, pořád lepší, že to máme hodně, než kdyby nám to chybělo, že jo, tak jako, to dává smysl. Save, level 1 call, děkujeme, přivolili jsme se výtah a my jdeme do Alpha Labs 2, o patro níž, hlouběž do tady toho komplexu nebo whatever it is. Takže jo, Alpha Labs sektor 2 zpracovává a skladuje hydrogen, takže sklad nějaký strašně superovej, který, já se nebudu chtít něco vyhodit do vzduchu. Oh. Oh. Svačina. Díky, ale jako to nebude asi pro mě. Já si dám radši nějaký steak, řízek nebo něco podobného. A díky, díky, díky. Ale nějaký pití bych si dal, nějaký energiák bych si dal. A už nám to tady zase hučí v hlavě. Už zase ty houbičky, au. Oh. Ten byl nečekaný zezadu. Nechám, že se vždycky nechám tak debilně nademageovat. Hop. Vypadá jak herna tady, a ne nějaký sklad nějakýho hydrogenu. Já jsem neviděl, co je. Nic, jo. OK. Máme full, to je fajn. Zase takový zvuky. Oh. Come on. No jistě. No jistě. Tak, dobrý, sem nemůžeme, můžeme, nejsi to doufám, hajzlíky. Ty vole, to jsou se hajzlíky, to ne. Ne, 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 ne. My s tím máme špatnou zkušenost, no jasně, tady jeden idiot. Dobrý. Já se nechám radši brokovnici, tady. A dobrý, už nám tady straší. Já nechápu, že všichni mají takovou tendenci strašit na hajzlu. Tady máte prostě jako lepší místo, kde byste mohli strašit, jako třeba kuchyně, nebo nevím co. Vypadáme strašně ošklivě. Tak dobrý, to jsme tam zabručili. Tak na hajzlíkách se schováváte, jo? To je vaše sídlo. Když nechápu jako prozvan. To je rozbitý hajzl. Nechápu, proč tady mají takovouhle šachtu na hajzlech, ale OK. Škoda, že nemůžeme mít hasák, to by bylo fajn. Nemáme nějaký hasák, máme jen pěsti. To si nechte. Bych ho docela rád si sebral. A tak nemůžem, nevadí. Tak, z hajzlíku jsme pryč. To se mi ulevilo, protože hajzlíky fakt nemám rád. Dobře, takže máme tady nějaký nouzový volání na nízký frekvenci, že týpek se zamknul v nějakém skladišti C4 a prosí o pomoc. No, tamhle to vypadá jako pěkný bait, tak tam asi nepůjdu, nepotřebuju. Mám to stejně všechno plno. Já nesnáším tunely úplně v jakýkoliv hře. Protože tady prostě nevíte, co na vás vyskočí. Tak, tady týpek si dává večeři, dobrý. Nech si chutnat, nebudu rušit. Tak, tady můžeme jumpnout dolů. Světla dost. No jistě. Jak jinak. Ty jsi ještě nezařval. O, druhej. Op. No další. Meeting, ty vole. Díky. No, přežili jsme to bez jediného škrábance, co se stalo? Zvláštní. Jo, tady se týpy dává tu sváču, tady můžeme jít někam až do říti. Jo, pro armor, já se ho vezmu. Těch 7 kusů se může hodit, jako, nikdy nevíte. Tak já si jdu tady zpracovat tyto týpka. Jak může přežít ránu takovou broku? Oh, tlouštíku! Ty máš ležet na zemi, ty máš být sněden. A ne, že ještě vstaneš a půjdeš mi tady něco natrhnout. Tak, PDAčko. Andrew Chin. Tak, a co tady máme? Vybrat pohled kamer, HPčka. Tak. Je to nějaký ten sklad? Sklad a strojovna? Že bychom jako našli tamto týpka? Automatické volání chlazení. To jsou všechno jenom kamery. Takže
Nic z toho se nevykoukáme. Vykoukáme, co to asi nejlíp, když prostě tam skočíme a uvidíme, co tam bude. Tak. Ha, to bylo tak průzračné. Oh, tak tohle už ne, to by bylo nečekané. Tak, dobré. Teď slyším ještě někoho, krucina. Nebo tu dýchám tak zhluboka já? Granáty, díky. Jak to vypadá venku? Ah, docela fajn počasí. Aha, kyslík tady nemáme. Hm? Tak to bude ono. Dobrý. Tup. Wow. Wow. Málo jsem umřel. Vůbec jsem se jako nevšiml. Že nám dochází kyslík. Že tam je rozbitý sklo nebo něco. Let's go. Dobrý, tak si pojďte no. Tak. No, doufám, že dál bude ležet. Budu to spolehat. No jistě, jak jinak. Nechápu, jak ho to nemůže zabít. Stahuji video. No jasně, díky. Kam jdete? Zase nevidím absolutně. No, nevadí. Já jsem tam hodil granát, jenže teďka... Je to na Gčku? Není to na Gčku, samozřejmě. Dobře, tak máme najít zase cestu do Alpha Labs 3. Tak jako, proč ne, jako... Přišli jsme dvojky, tak logicky jsme do trojky. No, údajně sama, jako už mě našli, ale nemůžu se mnou spojit. Takže... Musíme pokračovat dál. Slavý PDAčko, Walter. Walter, kdybys měl nějaký kód, nějaký skřínce, něco užitečného. Engineering. To je ono. Au, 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 au. Proč jdete po mně, já jsem ten hodnej. No tak. Ještě tamhle vzadu kouká. I can see you. And I can hear you. Ještě, že na dárku se mu dá docela dobře vyhnout. Když už jste na close range, už to už je horší. No, ještě taky se trefit, že jo. What the fuck? No, tady máš. To bylo nečekané. Dobrý, brokovnice. Našli ty patrony. Tohle se hodí, lékárnička. Okej. Okay. Výtah a korně výtahu, nic. Jedeme dolů. Oh. Oh, oh. No tak dobrý, tak si slez pěkně. Ty jsi taky slez? Zvláště, že všichni umělí z pozdech. Ale úplně skoro každý mimozemšťan a emzák a všecko, co najdete, tak všecko leze pozdech. Já nechápu, jak to dělají. Proč já nemůžu taky líst pozdě? Mně by se třeba líbilo. Ne, nic se slyšíme? Tam je týpek, že by to byl ten týpek zamknutý v té C2. Ty s lucernou. Hele. No nestřílim, neboj. Dobře, takže prej světla jsou off. Komplet. Jo, vydrž, tyve. Na šestce mám granáty, dobře, dobrý vědět. Takže vypadly světla, že to je celý prostě potně, vidíte tma jak v řiti. A on, že nám bude svítit. Samozřejmě, No, teď nám to vysvětluje, proč to vypadlo. No samozřejmě, tady ta část je přesně dělá, protože vy nevidíte absolutně nic. Takže vy ho potřebujete. Protože pojívat se tady s baterkou není moc moudrý. A samozřejmě... Dobrý. To jsou nějaký elektromagnetický ty vlny, který to vypadávají. My musíme u něj chránit ho, protože ten nás potom budou útočit. Spoiler! Bubá to tady. Krucinál. No neboj, jsem u tebe. Problém je, že jakmile namíříte kurzorem přes něj, tak se změní vlastně ukazatel místo střílení na mluvení, na interakci. Takže... Dobrý.
Takže docela těžko se jí střílí. Samozřejmě, že vy ho zabít nemůžete, protože jí máte to mluvit. Tam je nějaká lékárnička, whatever. Tam taky jsou nějaký goodies, nepotřebujeme. Jako naše bat... Oh. Neboj. Naše baterka teda je lepší. Oh. Oh. Jakože tím jedním hitem ho to opravdu zabilo? No tak dobrá no. Tak to bylo lol. My bychom se měli být na konci, tuším. No dobrý, polib mi prdel. Víš co mi můžeš? Všichni mi můžete polibit prdel. Tak. Vylezli jsme o tam táť. Bohužel se přijeli o toho vědce. Já jsem tady říkal, že ho to sundá ten jeden hit po straně. Čekám, jestli teda ten cripple vyleze, nebo jako co s ním bude. On tam je dole. No, dobrý. Skřínka, 39. Nemáme náhodou nějaký klíč v e-mailu? Koukneme se. My chceme e-maily. Ne. Nic. Poznámka pro sebe. A 102. Nice. 102. Nice. Naše skříňka první otevřená. Po dlouhý době. Dobrá, tak to... Co tam bručí dole, kreten? Oh. Oh. What the fuck? No. Dobrý, budu dělat tak, že jsem to neviděl. Tak, a my potřebujeme projít tudyhle. A jdete kudy? No samozřejmě, že do šachty. Jak jinak? Na věc, na kterou se kurně těším. A vidíte ty pavučiny? Vidíte to? Co to asi může být? Ha. Přesně moje oblíbená část. Já se poseru. Mě tady mrdne, teďka mi trefí normálně infarkt. Dobrý, tady je the end. Jo. OK, čeká nás strašná sranda. Já nevím, že kam se kempnu. Jo, to je ono. To není jediný parchant. Jo, dobrý, aktivovali jsme si to, žebříček. A už to na nás to vylejzá tady. Vidíte to? Pavouci! Zase všude pavouci, krucinál. Fuj, ty jsou hnusný. Granáty na vás. Tak. Ještě jeden za mnou, já vím, tady žebřík není. Vedle blbečku. Další, ty malé, kolik vás tu je? Celý hnízdo. Tak, dobrý. Fuf. Moji noční míru jsme přežili. Teď to, ty, když jsem to hrál dřív, když jsem byl ještě škvrně. To mě málem mrdlo. No, teďka si myslím, že je vřík dobrý. Tut. Ty vole! Unexpected! Oh. Ne! Jak jsem protahuju, parchanti. Dobrý. Já bych to dopověděl, teď to byla úplně noční hra pro mě, když jsem byl ještě škvrně. Prostě všude pavouce a já nesnáším ve hrách pavouky. A úplně každý hry prostě musí nasrat pavouky v nějaký formě NPCčka. Tak dobrý. Dostali jsme se do další části, do Alpha Labs 3. Zažili jsme pavoučky a tady to obsahuje nějaký chladící kontrolní systém pro tu velkou věc prostě. Tak. Jo. Ty nikam vůbec chodit nebudeš. Tebe runu se střelím ještě než vody, když se někam pro nějaký posily nebo něco. Ty to ani nevykástíš, chudáku. Dobrá. A tady v té nádherné chodbě zase opět plný krve, jako jak jinak tady v domu, to opět skončíme, já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, dejte palec nahoru, napište nějaký pěkný komentář, a dejte na náš Facebook, Twitter nebo Skype a uvidíme se na nějakého dalšího videa, mějte se pěkně a s ním, ahoj!